Starre, ti vítam vás u dalšího videa. Tentokrát to bude z hry Super Goalkeeper. Tak já nevím, asi se to nějak takhle hraje. Já se nějak soustředím. Teď už to je hodně těžká hra. Jako mě, mě to těžký. Když už to zkusíte, ale když to hrajete poprvé, tak to je fakt těžký. Good. Easy. Excellent. And as you want to. Minen život. Pum. Takže už to jde do nekonečna. Nebo bude prostě. Nebo máme jeden životek. Lízem. Budu bát. No, nope. Nope, nope, nope. Já se to nedám, no to nevadí přece. Co? To je těžké lidi. Vy to chytnete. To chytnete, hele. Vy to chytnete, musí to být. Vidíte? Musí jít. Co ne? Koukejte, jak jsou zákazní. Kde to zatím je zákeřní. To nenazvedají, to třeba sám. Ono to je vždycky takhle svátí. Jenom občan to zvědí, takže to letí fakt vysoko. Vysoko. Tom.
stato riccio una banana a bolo. Ho precipitato da me, sai, di fatto, di dire, sì, stato male, ho già grado, te ci... Ne, ne, ne. Tak teď už prostě mají rafičení, že když to tak se to pořád vrátí, tak reklamně. To fakt nesnáše. Ok, ready, go. Myslíš si, že... To restart. Já chci pryč. Měl bych tady mít někde banána, bohu. It's back. Ready? Go! Vidíte, je to chytnuté, ano. A stejně na to ukáže. Mně se to sama přijde, takže jsem nechytila stejně a stejně se mi to objeví ten frak. To end this mode. Co? Tě to chytím. No, on má děravý rukavice. To chtěl vyhodit, akorát, že... Nevytrolíš mi. Ta hra to nedovolí. Bum. Neví kam z ty rukavice. O dřevno. Už jenom back. No battlefield. Co? To mělo být. Bum. Takže jsem to už potom chtěl zhodit. Dizem. Vždycky to tak vyšetit. Takhle, abyste měli super safe nějak.
Jag tror ingen super safe. Jag är super safe jag just då att jag tror. Allt är inte ingen super safe. Ты что, пупометр? А то это могло быть про наше видео. Все так, что...